nemůžu to před váma dál skrývat. Stalo se něco strašného a snažím se to tak nějak jako, abych to napravil, abych se necítil tak blbě, ale musím vám to prostě už říct. Arnošt už to nedal. Snažím se, víte co, minuta ticha pro Arnošta. 10 vteřin, ticha pro Arnošta. Minuta je dlouhá. Takže proto. No to vůbec nevadí tohleto. Protože máme novej a naplníme ho bylinkama, aby jsme měli krásně navaříme s Jandou čerstvý bylinky, aby to mělo konečně zase nějaký level navíc. To budeme asi potřebovat hlínu a tak, viď? Teďko. No. Takhle? Nebo takhle? Takhle se nevidím, takže takhle to bude určitě lepší. Abych vás zase uvedl tak nějak do kontextu. Jedeme do Bauhausu, nebo do jakýkoliv zahradnictví, který existuje, protože chci naplnit ten květináč a udělat z toho prostě bylinkovou zásobu pro Vaříme s Jandou epizody. A za druhý, dneska jsem myslel a pořád doufám, že budu mít opravený mobil, který mi včera spadl do záchodu. Ale zatím tak nevypadá, protože se nám Ondra neozval. Teďko tady každopádně tak nějak chillíme. Nejhorší na tom je, že pokaždé, když teďko sem půjdeme, ty vole, tak on bude natáčet, tak si nám nespadu nahoru. Příběh o tom, jak se Johnny zranil? Začneme na menší. To nepotřebujeme. Přesně hledáme, substrát na řízkování, vole. Ti to bude stačit, tohle, do toho? Ty jsi zahradník. Já myslím, že jich 10 bude lepší. Tam 10. Tak tady fakt nevím, co budu dělat, já fakt nevím, co je co. Chceš číst ty popisky, ty vole? Ty vole. No to není bylinka, ne, asi ty vole. Tady to je. Co je tohle vole? Přejeme vám příjemné návštěvy. Těšíme se na vaši další návštěvu. Kolik říkali, že zavírají? Ještě neříkám. Ty jsou krásný, ne? Nebo tyhle ty jenom. Jsi 13, tak já mám dvě. Ne, to nechci. Není to pěkná. I promiň. Já ji vemu, protože jsem řekl, že není pěkná. Si myslím, že není moc pěkný. Někomu říkat, že není pěkný. Jsi povrchní. Kdo není? Já. Hele. Je rozdíl být povrchní a přiznat si to. A být člověk. Berem tohle jdem. A asi vole, zbytečně nemusíš provokovat, protože to nás tady všichni čumí, vole, na nějakou kameru. Asi si to bohužel v Bauhausu nemůžeš. Jsme tady na zpátek, vzali jsme tohleto, vůbec netušíme, jestli je to správně. A mám tady 4 květinky. Arnošta, květinku 1, květinku 2 a rozmarín. A slyšel jsem, že když tady není žádná díra, tak ta voda musí někam téct, takže tady potřebuji dělat 2 díry. A pak pod to musím dát rendlík. Rendlík už je nejsprávný slovo, že ne? Nějaký počálek pod truhlík prostě. Takže rendlík tomu nebude. A mám limetkovej, protože limetkovej prostě. OK. Jo. Já myslím, že ta voda se tam tím dostane, podle mě. Ještě jednou, aby jsme byli safe.
Ty vole, on je to malý. Ty vole, já jsem na ty snuky hrozně hnusný. Promiňte, vy moje. To umírají. Sytě. A dnes jsi v pohodě? Proč ne? Proč ne? Ondra se ozval dneska ráno a říkal, že mobil je opravený, takže jsem vyrazil ráno na Mírák, pěkně se projít, je nádherně, konečně krásně, takže jsem se vyrazil ráno projít. Pusklip. Tady natočit timelapse a počkat na Ondru, až přijde, akorát, že je 5 minut po půl a ještě tady není, takže se mi nechce natáčet 50-minutovou timelapse, takže se ozvu, až tady bude. Ještě jednu věc, možná se kouknu rovnou do kanclu, jestli tam nesedí a nečeká na mě. To je jediné, co mě napadá. Jsem ve třetím patře a vůbec nevím, kde jsem. Já jsem se tady docela ztratil, takže možná radši půjdu čekat zase dolů. Mám ho. Where is my baby? My baby. Včera jsme navíc ještě dodělali moji soukromou zahrádku konečně. Snad to vydrží víc než Arnošt. Doufám. Ale teďko, z tohohle vlogu, z vlogu z minula, z včerejška, uděláme asi jeden obrovský víkendový vlog. Ale teďko je čas na simulaci toho, co udělat a co hlavně nikdy nedělat, aby nespadnul váš mobil do záchodu. Ukážeme si to ještě jednou a teďku s reakcí, jaká má být na to, když vám spadne mobil do záchodu. Jo? Tady jsem si položil mobil, dělal jsem tady nějaký věci různý a takhle mi tam spadlo. První věc, rychlost. Druhá věc, utří. Třetí věc, rejže. Tyhle mám rejži. Co je tohle? Tam jsou ty, tam se drží takové tušky. Aby si, když si někdo zavolá třeba, tak prostě máš tušku, že jo? Napíšeš si to. To bys na to nezapomněl. Ok, a ta rýže? Tu rýži nemáme, vole. Já první skočíme pro rýži. Máš tu rejži? Máš prachy. Mám, vole. Co to je za video tohle? To jsem zase vymyslel, ty vole. Thank you.
mělo stačit. A utopil jsi telefon nebo podlahu? Každopádně tohleto prej nepomáhá skoro v žádném případě v recovery toho mobilu, prej z 5 až 15% maximálně. Když se otevře ten mobil, jestli víte co dělat, já nebudu žávat žádný info tyhle o tomhle. Ještě to někdo pak svede na mě, že jsem mu pokazil mobil. Vůbec to nepomohlo, vůbec to nepomohlo. Ondra ho musel opravit, Ondra ho opravil, děkuju moc. Mám ho konečně zase ready a jsem ready to go. A jsem, jako, sám mě to bavilo, jak jsem neměl ten mobil. Taky Instastory poprvé stály za to. To je všechno z této story. Teďko se přesuneme zpátky do auta a půjdeme vyměnit Ondrovu lednici za jinou lednici a to pak půjdeme rád ke mně a to dáme jinam. A pak tam tu velkou dáme, jestli se tam vejde, a když se tam nevejde, tak ji dáme taky jinam. Prostě je to docela komplikovaný a je to na hovno úplně to vysvětlovat takhle, když nemáte kontext. Takže se tam přesuneme. Yeah.